Tento běh byl docela hodně rychlý. Měl se kolem na časy a já jsem to úplně nezvládal. Asi jsem to lehce překoupal, i tak z toho je skoro season best a bohužel ani tohle nebude stačit asi na semifinále, no, jak uvidíme. Jo, asi známe příčinu a příští rok to uděláme tak, jak jsme to dělali vždycky. Nesmíme vynechat vůbec nic, no. Soustředili jsme se hodně na halu a hlavně po tom zranění jsem se víc hlídal a třeba jsem vynechal některé tréninky, protože mě ta noha bolela a to už nemůžu udělat prostě. Já si sám naděje moc nedávám, ale jako já nejsem zase tak úplně nebo zklamaný, já jsem běžel asi to, na co jsem měl prostě a bohužel to nestačí asi.